útočí na Lionela Messiho. Fantastická šance. Karim Benzema. Vlastně divákům musí líbit. Xavi Alonso. No to je šance. Bohužel v momentě přihrávky byl příliš rychlý a míč převzal až za zády obrany. Messi. Fantastická šance. A to byl zákrok jako z učebnice obranné hry. Skvěle uplatnil své fyzické parametry. Obrazovka nám nabízí statistiku Faul. Bude oceněn žlutým kartonkem. To střídání sice už mohlo asi přijít trošku dřív, ale lepší je teď než nikdy. Sergio Ramos. Výborně teď odebral míč. Obličej má skřivený bolestí a není divu, když si pravděpodobně stíhá se ke střele a je to branka. Samotný závěru dokázal ji vyrovnat. Barcelona nakonec přece jen vyrovnala. Barcelona nemá ve zvyku zápasy za nepříznivého skóre vzdávat a hraje naplno do posledního hvizdu. To se nyní opět potvrdilo. Tady to uvidíme ještě jednou. Střela, odraz od tyče a brankář se už jenom marně ohlíží. Pedro. Javier Mascherano. Cesc Fabregas nevypadá jako nějaký expres, ale volný prostor si dokáže najít. 90 minut zápasu patří minulosti, stav je vyrovnaný. Gól! Ano, trefil se. Teď přichází na řadu Cristiano Ronaldo. Brankář chytá. Tohle vždycky posílí sebevědomí golmana. Proměňuje. A nervy drží na uzdě. Nyní jde na penaltu Xavi Alonso. A skóruje. Psychicky mívá navrch brankář a proto si každý střelec nahlas oddychne. Míč na značku pokutového kopu staví Lionel Messi. Nedal golmanovi šanci. Ano, je to gól. Přesná trefa. Každý střelec to chce mít vždycky rychle za sebou. Další na řadě Xavi Hernández. Golmanovi nedal šanci. Takhle nějak to kopeš ty, Míro. Buď, anebo. Když nedá, je rozhodnuto. Vybral si obtížné řešení a nevyplatilo se. No za tohle by ho Tonda Panenka nepochválil.